Tak je to tady. Vítám vás u videa o sektách a světových náboženstvích, ve kterém vám řeknu reálné jméno té pedofilní sekty, která mi vyhrožuje a o který jsem dělal teď několik videí. Jelikož nemůžu ohrozit tenhle YouTube channel, tak nemůžu reálně ten název říct v tomto videu. Ale v tomhle videu vám můžu říct, že si máte kouknout do popisku na blog, který můžu obětovat, když mi ho ty právníci zničí. Je to blog na Seznamu, o kterém jste možná už četli, nebo četli jste nějaký ty části. Tam jsem ten příběh sepsal. Co se mi stalo s tím týpkem, prostě jak to celý vypadalo. A najdete tam prostě i reálnou identitu té sekty. Tak jak se všema podkladama, kvůli kterým si to myslím. A teď už se hodějí vůle boží, protože uvidíme, jaký šumec se stane a co mi vedoucí této sekty pan M udělá. Tak se mi hezky dávajte na své pozor.